За мной, слушатель. За кулисами. За зеркалье. Заманчиво? Заглянем? Все назад! За кадром. Программа Николая Мамулашвили. В субботу в 22:15 по московскому времени. Изнанка журналистской работы. Ну, не пуха. Давай, Калюня, ни пуха, ни пера. Noticias en Radio Exterior de España. Saludos. Último día del año y los presidentes autonómicos aprovechan para hacer balance. El catalán Artur Mas ha sido el que más críticas ha cosechado al centrar su discurso en la consulta soberanista. El de Madrid, Ignacio González, ha vuelto a pedir la modificación del sistema de financiación y ha asegurado que no consentirá que los madrileños paguen más impuestos. También Alberto Fabra, presidente de la Generalitat Valenciana, se ha referido a la financiación autonómica y ha dicho que no permitirá un trato diferenciado. Mientras, desde el País Vasco, el lehendakari Íñigo Urkullu insta a abrir la puerta a un nuevo futuro político para Euskadi. Es lo que destaca de un discurso que se emitirá íntegramente esta noche. Y además de los discursos de fin de año de los presidentes autonómicos, el secretario general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha enviado una carta de felicitación del año nuevo a la militancia socialista. En ella considera que la actitud de la gente ante las propuestas de su partido está empezando a cambiar y está convencido de que en 2014 se confirmará ese cambio de tendencia. Regardless of how talented the guys were. So I learned at a young age to challenge myself against other people. And it was also a bit scary because I knew my dad had to pay for a beer if he lost. So. Did you ever get beaten? No. Thank God. My dad would have been disappointed if he would have to fork out the beers. And he's not that silly, but no. You went to a boarding college for a while in Moss Vale in New South Wales, Aurora College, a totally international school. How was that different for you? What kind of a world did that expose you to? It gave me an opportunity to see other cultures, other people, and have a different understanding of people. For me, it was a culture shock initially to go to a school where there was no Australians. I was basically the first Australian there, and all international students. The only people that were Australian were basically the teachers. I was run by Hong Kong sisters. It was called Royal College of Moss Vale, and you know, I just felt, well, I could survive. And that was my HSC, and I thought, well, how am I going to get through this? How am I going to survive the culture shock and also getting an education to better myself? Did that also take you out of that kind of old white collar, black fella dichotomy? You know, that kind of world where you're either one or the other? Yeah, that kind of society that you were different to amongst many, many kids from many, many different backgrounds. And so, did that change the way you kind of worked socially? Not really, because I think at a young age I didn't see colour, I didn't see religion or anything. I just saw the person. Sabes que en el cielo también los tiene Dios. Pintor de santos de alcoba, si tienes alma en el cuerpo, porque al pintar en tus cuadros te olvidaste de los negros.
Radio Japan, Tokyo. ...282 pozemků, 891 staveb i vzácná umělecká díla a památky, jako třeba Vyšehradský oltář, kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře, hrad Pouzov nebo Sázavský klášter. Na prověření dokumentů a uzavření dohody o vydání věci mají úřady a organizace půl roku. Někde to ale bude podle mluvčí státního pozemkového úřadu Moniky Machtové trvat déle. Pak běží další lhůta 6 měsíců až 1 rok na schválení této dohody. A to víme ovšem o těch nekomplikovaných případech. Těch komplikovanějších, které skončí možná i soudní jednání, je opravdu těžké odhadnout, kdy to bude všechno uzavřeno. Podle ekonoma pražského arcibiskupství Karla Štíchy by pak v případě, že úřady nestihnou dohodu do 6 měsíců uzavřít, církve podali návrh na zahájení správního řízení, aby o nároky nepřišly. Vydání majetku ale církevní restituce nekončí. Začne se hrát o výši finančního vyrovnání. Méně peněz chce dát církvím budoucí vláda a na komunistický návrh referenda reagoval i prezident Miloš Zeman. Referendum je možné řešení, ale já se domnívám, že daleko rychlejší a efektivnější řešení by bylo změnit zákony parlamentní cestou. Během 30 let by měl stát církvím vyplatit 59 miliard korun navýšených o inflaci. První přibližně 2 miliardovou splátku už církve dostaly. Věra Mosopustová, Radiožurnál. Radiožurnál 3:7. Zprávy s Kateřinou Sausydisovou. Od nového roku už zvíře nebude věcí, ale živou bytostí. Počítá s tím nový občanský zákoník. Ten rozšiřuje také práva majitele zvířete. Například v případě, kdy mu někdo zabije nebo utýrá psa, může žádat odškodnění. Předseda ČSSD Bohuslav Sobotka předpokládá, že ho prezident Miloš Zeman jmenuje premiérem už začátkem ledna. Má za to, že splnil všechny podmínky pro své jmenování. S prezidentem se Sobotka sejde krátce po novém roce a představí mu konkrétní kandidáty na ministry. Španělé vybrali Rafaela Nadala jako nejlépe hodnocenou osobnost v zemi. Prvenství v žebříčcích popularitu získal tenista před dalšími sporty. Na opačném konci popularity skončili u Španělů politici. Doprava aktuálně. Dálnice volné, zatím je klid v Praze. Teď z dopravy. Plynulá jízda bez nehod, slabý provoz, občas mlha. Tak vypadá jízda po českých dálnicích. Husté mlhy čekejte na dálnici D5 z Plzně do Prahy od přibližně 30. kilometru. Místy je viditelnost pod 50 metrů. Zatím minimální provoz hlásí příjezdy do Prahy a dalších velkých měst kolonce teď obávat nemusíte. Místy mohou silnice namrzat, to platí hlavně pro neošetřené silnice. Taky se opatrně. Tolik doprava aktuálně. Zelená vlna. Zavolejte IFI 812 2012. Letošní rok se s námi rozloučí oblohou většinou zataženou. Na Moravě a ve Slezsku se místy přidá mraholení anebo slabé sněžení. A pozor, teď mohou ještě srážky namrzat, může se taky tvořit ledovka. Upozornění platí až do 12 hodin. V Čechách bude na horách svítit slunce, v nížinách bude slunečno jenom výjimečně a odpolední teploty se mají pohybovat mezi -1 a +4 stupni Celsia. Jak to bude zítra, až budete, nebo respektive v noci, až budete slavit, tak nad Českem bude obloha zatažená nízkou oblačností.